Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 28. V minulé části jsem dospěl až k Evženu Savojskému, o kterém si budeme povídat podrobněji. Však také patřil k nejlepším vojevůdcům evropské historie a u nás jsem o něm ve veřejnosti příliš neví. A tak bych to chtěl aspoň trochu napravit. Minule jsem skončil své povídání o něm u jeho pobytu v Benátkách – kde dokonce zvažoval možnost vstoupit do služeb Savojského vévody nebo dokonce i španělského krále, ale nakonec zůstal věrný Habsburskému dvoru. V nádkách se věnoval hodně studiu válečnictví, především nasazení a taktiku používání děl a mezi studiem si odskočil tu a tam do nějaké té bitvy, byť menšího významu. V té době bylo nejvýznamnější tažení na nové zámky. To bylo v roce 1685 a Budín o rok později. Obě tato města byla v držení Turků a ty Evžen Savojský ze srdce nenáviděl. Významnější bitva se však konala v roce 1687 a byla to bitva u Nadjarzhány, kde se Savojský vyznamenal. Někdy se o této bitvě také říká, že to byla druhá bitva u Moháče a tak se na ní podívejme. Tato bitva byla jednou z významných bitev po dobu válek mezi osmanskou říší a impériem rakouských Habsburků. Konala se 12. srpna 1687 a křesťanské vojsko, vedené Karlem V. Rotrinským a Maximiliánem II. Emanuelem, v ní rozdrtilo tureckou armádu, vedenou velkovezírem Sulejmanem Pašou. Prosím, neplést si to jméno se sultánem. V době konání bitvy, spíše tedy po ní, se v evropských zemích, především v Habsburském impériu, hovořilo jako u druhé bitvě u Moháče, ale už tehdy šlo především o propagandu, aby se odčinila strašlivá porážka v první bitvě u Moháče z roku 1526. Od, bitvy, od místa bitvy se město Moháč totiž nacházelo celých 40 kilometrů. A proto o této bitvě historikové hovoříka hovoří jako bitvě u Naďárzány. A to je příznačnější. A právě zde se vyznamenal velitel jízdy, v té době již generál Evžen Savojský. Na straně křesťanů, neboť bitva byla vedena pod vlajkou svaté říše římské, stálo asi 50 tisíc mužů. Na straně muslimů asi 60 tisíc mužů. Státy byly veliké. Na straně křesťanů se jednalo o 15 000 až 18 tisíc mužů. Zde se výpočty historiku liší. A na straně osmanů byly mnohem větší. Asi 40 tisíc mrtvých a zraněných, takže se jednalo o pořádný výprask, který tehdy Turci dostali. Ve středu bitevního pole stály oddíly císařské. Na levém kříle se nacházel močálovitý tok říčky Karasikali a na pravém kříle se nacházela hora Harsány. V první linii stálo 34 praporů a 79 jezdeckých švadron. Ve druhé linii pak 13 praporů pěchoty a 63 jezdeckých švadron. Terén, kde se proti sobě postavili obě armády, byl značně nepřehledný. Vevoda Lotrinský poslal pravé křídlo hlubokým úvozem, vedoucím pod úbočím hory Harsány, a naprosto tím oklamán, byť nechtěně, Pašu Sulejmana. Ten totiž považoval tento manévr za chybu a oslabení celé linie a nařídil proto zautočit právě na levé křídlo osmi tisíců městců. Měli za úkol probít se dozad druhé linie obrany křesťanů. A to byla ta pravá chvíle pro Evžena Savojského. Se svou výzdou Turky nejen odrazil, ale zároveň s celou svou výzdou zaútočil na levé křídlo protivníka. Na jeho podporu byla vyslána velká část pěchoty a útok byl proto úspěšný. Turci zakolísali, a začali v tomto místě ustupovat. Na Piklominyho brigádu vedelí Markravě Bádenský však zautočili, a to velmi tvrdě, jak bylo jejich zvykem, především Sypáhiové. Bádenského 23. Švadrona je však odrazila. V době, kdy Sypáhiové ustupovali, Vevoda Lotrinský zautočil ve středu bitevní linie s jednotkami, zatlačil Turky a jeho oddíly vnikly do tureckých okopů, kde se rozpoutala krvavá řešim. <kly> bojí muže proti muži. A právě v tuto chvíli ona kolona vojáků, které poslali již dříve na obchvat hlubokým úvozem, takže nebyla nepřítelem vidět, vpadla nález úbočí hory na Sikolskou rovinu, tedy na bojiště, velmi rychle se rozvinula do bojového útvaru a vpadla Turkům do boku a dozad. A bylo rozhodnuto. Turecká obrana se zhroutila a jeho vojáci začali zmateně utíkat a nastal obvyklý masakr. Nejvíce pak řádila právě jízda Evžena Savojského, který muslimy doslova nenáviděl. A ta naprosto rozvrátila i sevřené řady elitní pašovy gardy, takže ten se musel spasit útěkem. Za svou rozhodnost, statečnost a strategické schopnosti byl téhož roku 31. ledna Evžen Savojský jmenován polním podmaršálkem a byl považován za jednoho z hlavních strůjců vítězství v této bitvě. A vyplatilo se mu to. V březnu roku 1688 mu Viktor Amadeus II. definitivně potvrdil výnosné důchody ze dvou opatství a začal být počítán mezi skutečně významné vojevůdce Habsburského domu. V témže roku, jedná se opět o rok 1688, se Evžen Savojský zúčastnil oblehání Turky dobitého Bělehradu. A my se na toto obléhání opět podíváme podrobněji. Turci po dobití Bělehradu se v městě chovali, jak bylo jejich zvykem. Počet obyvatel snížili vraždami a zajetím s prodáváním do otroctví na polovinu. Proto se během této velké turecké války mezi osmanskou říší a Abzurskou abz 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 monarchií která fakticky začala obleháním Vídně a následnou porážkou Osmanů, rozhodla svatá říše římská, že Bělehrad dobude zpět. Vojska byla nazvána vojsky svaté ligy. Jí v tomto oblehání pomáhalo i Bavorsko a velitelem byl Maximilián II. U Bělehradu se sešlo na 34 tisíc vojáků. Proti ním stála osmanská říše s vrchním velitelem obrany města Jegenem Osmanem Pašou, který měl k dispozici něco mezi 25 až 30 tisíci vojáky. Obléhání začalo 28. července 1688 a bylo ukončeno vítězstvím 6. září téhož roku. Vojsko Bělehrad oblehlo téměř neprodyšně a 11. srpna obsadil po boji velitel Štámberg s předvojem 3000 muži před městí. Pak se začaly stavět oblehací stroje a další práce podle tehdejší vojenské strate oblehací strategie. Tyto práce byly dokončeny 17. srpna, ale vlastní bombardování děli začalo až 25. srpna. Turci se snažili výpady oblehací stroje zničit, ale zásluhou právě především jízdy Evřena Sahojského byly vždy se ztrátami zánání zpátky záradby – takže kanonáda pokračovala neustále. Dělostřelci se střídali ve dvou směnách a klid od kanonády nastával pouze v noci, kdy bylo stíženo míření. Než 4. září byly vystříleny do hradeb dva velké průlomy a Maximilián II. chystal frontální útok. Jenomže ještě dříve, než se mohli jeho vojáci rozeběhnout do útoku, náhodná nebo až geniálně zaměřená turecká dělostřelba, střela zapálila císařskou prachárnu. Útok musel být odložen do doby, nežli oby, obyva, obléhatelé navezli novou dávku střelného prachu. Přitom město dál neprodyšně obléhali. Další útok byl proto naplánován na den 6. září, ale ani k němu nedošlo. Neboť vyhledovělá posádka se mezi tím vzdala. V této bitvě byl Evžem Savojský těžce zraněn a musel se půl roku léčit, než se opět mohl postavit do čela svých vojáků. O dva roky později, tedy v roce 1690, však osmanská říše dobila Bělehrad zpět. A dostávám se ve svém povídání o Evženu Savojskému k další bitvě. Byla to velmi známá bitva u Zenty, která se konala odpoledne 11. září roku 1697 a byla to poslední bitva mezi křesťanskou Evropou a muslimskou osmanskou říší v 17. století. Byla to bitva, ve které Turci utrpěli jednu z nejdrtivějších porážek v celé své turecké historii. Příčinou střetnutí byla snaha tureckého sultána získat zpět území v Uhrách a v Sedmi Hravsku, která ztratil po porážce u Vídně. V čele Evropské křesťanské armády již tehdy stál vojevůdce Evžen Savojský. Proti němu sultán Mustafa II tehdy vytáhl podél Dunaje na sever a Evžen Savojský s armádou na něj čekal u Petrova radína. Jenomže Osmany jaksi u soutoku Dunaje a Tisy ztratili e, směr a jejich průzkumníci se spletli a turecká vojska se vydala pod západního břehu Tisy a vyrazila k severu. Zasadní roli v této situaci sehrál fakt, že obě strany tápaly v takzvané válečné mlze. Vysvětleme si tento pojem. Válečná mlha je termín popisující situaci, kdy jedna nebo obě válčící strany mají jen velmi malý nebo dokonce naprosto nulový přehled o rozmístění a konání nepřítele a mnohdy svá. Strategicky důležitá rozhodnutí provádějí jen na základě odhadů nepřátelské činnosti nebo posledně zjištěného pohybu. Tato rozhodnutí jsou založena na někdy dokonce i nepodložených zprávách, jindy jen na základě dílčích zpráv, intuici vojevůdců a především psychologického vcítění se do myšlení protivníka. Válečná mlha může být velkou nevýhodou jak na taktické, tak i na strategické úrovni. Pokud ve válečné mlze tápou obě strany, je pro výsledek bitvy nejdůležitější, která z nich ji protrhne jako první. Důležitou roli v rozhánění válečné mlhy hraje rozvědka, hlídky, průzkum, případně i průzkum bojem. Ale hlavně je důležité, aby se pochytali nějací zajatci. Na druhou stranu se v této situaci používají klamné manévry, skryté přesuny, ale také dezinformace poskytnuté potenciálním zrádcům ve vlastních řadách, aby oklamali nepřítele. A právě klasickým případem využití válečné mlhy a získání zajatce je bitva u Zenty, kdy výpověď chyceného tureckého zajatce, vysoce postaveného, umožnila Evgenu Savojskému zaskočit turecká vojska při přechodu Tysy. Ovšem je nutno dodat, že mu hodně pomohl sám sultán protože ten byl tak přesvědčený o správnosti svých odvadů, odhadů Evženova postupu a také o tom, že křesťanské vojsko je ještě daleko a proto vůbec například nerozestavil stráže a hlídky, ale ani nevyslal, jak bylo v té době obvyklé, žádné průzkumníky. A nyní se podívejme na síly, vojenské síly obou stran. Na vítězné straně stála vojska svaté říše římské a uherského království. A jejich vrchním velitelem, jak již bylo řečeno, byl Evžen Savojský. Ten měl k dispozici asi 50 tisíc mužů. Proti němu stála vojska Osmanské říše a kurucký odboj. Kuruci byli v letech 1514 až 1711 proti Habsburští povstalci v Uhersku, tedy Uhorové, kteří se v nenávisti k Habsburskému dvoru neštítili vojensky pomáhat i muslimům, kteří se netajili tím, že hodlejí země ovládané křesťany dobít křesťany vybít a krajinu zcela islamizovat. A tito lidé nyní táhli s muslimy proti křesťanům. Vrchním velitelem byl sám sultán Mustafa II., který měl kruce generály, jimiž byl Elmas Mehmed Paša a uherským zrádcům velel Imrich Tökeli. Sultán měl k dispozici asi 80 až 100 tisíc mužů. Křesťané měli po bitvě jen asi 500 padlých mužů. Za to Turci ztratili přes 30 tisíc vojáků což znamenalo přímo katastrofickou porážku. Sultán si naplánoval, že někde v oblasti obce Zenty přejde přes Tisu a vpadne do Sedmihradska. Tím by, podle jeho plánu před ním ležela prakticky nechráněná oblast vhodná k drancování a plenění od hlavních nepřátelských sil, které tušil někde daleko v zádech a také se domníval, že jej dělila veliká řeka. Jenomže zasáhlo osud. Sultán vyslal malou jednotku s vysokým důstojníkem v čele, aby zajistila proviant a bící pro koně a velbloudy, jak jinak, než uloupením od Tento oddíl se choval naprosto bezstarostně, protože se domníval, stejně jako jejich nejvyšší velitel sultán, že nepřátelé jsou na míle daleko. A tak se stalo, že celý oddíl zajali Evženovi průzkumníci a vysoký turecký důstojník se zachoval jako neskutečný zbabělec. Ze strachu před mučením a smrtí ochotně vybreptal všechno, co věděl. A prozradil i přesný plán tureckého tažení, jaký vymyslel sultán a jeho válečná rada. A Evžen Savojský jeho zradu, jak se patří využít. Vydal se s armádou na rychlý pochod bažinami podél Dunaje, přičemž využil z místních znalců terénu kteří jej vedli. Křesťanská armáda tak zaskočila Turky v té pro ně nejzranitelnější situaci. Turecká jízda již byla na druhém břehu Tisy a dělala právě přes řeku a děla právě přes řeku Turci obtížně přepravovali na práme, takže byly nepoužitelná. Na západním břehu řeky tak zůstala jenom pěchota, která sice byla kryta polním opevněním, ale vůbec neměla tušení, že nepřítel se již schovává v plné síle v lese nedaleko jejich opevněného, ale vůbec nehlídaného polního tábora. A turecký sultán si byl tak sebejistý, že jej jeho instinkt nesklamal, že ani v této chvíli, kdy je vojsko vždy nejzranitelnější, nevyslal do okolí žádné průzkumníky, ale nedal tábor ani hlídat. Tak si byl sebejistý. A vojsko Evžena Savojského v plné síle, a pro Turky naprosto překvapivě tvrdě zautočil. Turecké pěchotě nebyl vůbec nic platný opevněný tábor, když opevnění nehlídala a navíc již byla připravena ta pěchota k přechodu řeky a tudíž byla rozestavěna k přesunu nikoli k bitvě. Turecká pěchota byla tak šokovaná, že ani nepomýšlela na obranu. Pěšáci byli jesci doslova smeteni do tisy. Ti, kteří se trvali v táboře, byli nemilosrdně pobyti a mnoho z Turků se v řece utopilo, protože přece jenom jako většina muslinů vůbec neuměla plavat. A na druhou stranu se tak z dostali opravdu jenom nemnozí. Ostatní byli pobyti. Navíc dobře připravené dělostřelstvo doslova rozstřílilo tureckou jízdu, která byla schromážděna v hustých řadách, aby po přechodu pěchoty a děl mohla v tomto sevřeném útvaru vyrazit na další cestu. V boji tak on to spíš ani nebyl boj, ale masakrování zmatených vojáků. Padlo na 20 tisíc Turků v boji, a přes 10 tisíc se jich utopilo při bezlavém útěku do hluboké řeky, aniž by uměli pěšáci plavat. Byla to drtivá, naprosto devastující porážka Osmanské říše. Taková, jakou dosud nikdy v historii, válečné historii, muslovové nezažili. A její dopad byl pro Turky strašný. Hlavní a cem téměř celá osmanská armáda byla rozprášena. Těch pár vojáků, co se přece jen útěkem zachránilo, bylo poté vesničeny naháněno pokraji jako divá zvěř, ale lze se téměř s jistotou domnívat, že z celé turecké armády se zachránili a přežili skutečně jenom jednotlivci. Evženovo vojsko získalo také obrovskou kořist, o jakém se vojákům ani nesnilo. A dokonce, a to k potěše, mnoha především důstojníků zajali celý sultánu v harém, celý stan s nesmírným bohatstvím a samozřejmě s osmanskou armádní pokladnou. Ukořistilo i osmanskou státní pečeť a kompletně celé dělostřelectvo i s prachem a kulemi. Turecké vojsko bylo dokonale rozprášené a už se nedalo dohromady, i když se sultán snažil armádu znovu postavit. rok později pak Turci přistoupili na jednání o míru, která vyústila v tzv. Karlovický mír. Evžen Savojský proto mohl ze své armády vyčlenit menší část, se kterou vpadl do Bosny a dobil a vypálil muslimské Sarajevo. A nyní je nutné, aby se zmínil podrobněji o Karlovickém míru, který fakticky ukončil dlouholetý válečný konflikt mezi osmanskou říší a křesťani, združenými do tzv. svaté ligy, tedy křesťanských států pod vlajkou Vatikánu. A ten konflikt trval od roku 1683 až do roku 1699. Ona svatá liga, tedy většina evropských mocností, se založila právě na obranu proti nájezdům muslimských Turků a vznikla v roku 1684. Ty Karlovic, Karlovarské, Karlovacké Mírové rozhovory začaly již 24. října roku 1698 a je velmi velikou zajímavostí, že se vůbec poprvé v historii jednání konalo u kulatého stolu. A to tak, aby nikdo z přítomných neseděl v čele a nepůsobil tak dominantně. A to i přesto že jednala vítězná strana s poraženou. Navíc každá ze čtyř delegací přišla do jednacího sálu vlastními dveřmi, aby se zdůraznila rovnost všech účastníků. Jednání probíhala ve Sremských Karlovicích a odtud onen název mírové dohody. Jelikož bylo všech účastníků ze všech stran na 150, podružnější jednání se konala i v Petrovaradinské pevnosti. Mír prosazovalo ku podivu právě Turecko a ono není se co divit, je to pochopitelné. Po porážkách u Vídně a Uzenty nemělo prakticky armádu, bylo vytlačeno ze střední Evropy a hlavně bylo totiž finančně úplně na dně. Zatímco evropské státy Svaté ligy se na vojenské náklady se o ně podělili. Osmanskou říši zastupoval, a nyní hovořím o těch hlavních osobnostech přijednání hlavní říšský efendi Ramy. Jako vojenský přidělenec to byl Mavrokardotos. Rakousko zastupovala. Rabata, Kinský, Tingen a Šlik. Ruské celství, pak Prokofi, Bogdanovič, Voznicin, Polsko-Litevskou unii Stanislav Malachovsky, Benátskou republiku Karlo Račíny. Spojené nizozemské provincie zastupoval Jakob Kolír a Anglii William Pečet. Tito hlavní vyjednavači se sešli celkem 46krát a jednání trvala celkem 72 dní. Po podepsání míru se definitivně rozhodli tito velmožové, ten, který měl trvat 20 let, 15 minut před půlnocí, kdy přijímají hvězdy nejlepší rozmístění. Tato slova také stanovila hranice a bylo rozděleno území. Zajímavé ale bylo, že s Ruskem Turci odmítli podepsat 20-letý mír, ale podepsali z donucení pouze dvouleté příměří. Přece jenom doufali, že se jim podaří se ekonomicky zmátořit, postavit novou armádu a Rusko by měli potom jako nadlani. Jenomže v období těsně po konci příměří ruská armáda Turky vytlačila i ze svého území. A tak byli Turci nuceni roku 1700 podepsat také mírovou dohodu. Ovšem, Turecko muselo Rusům navíc předat Azov. Tato smlouva mezi Ruskem a Osmany se jmenuje Konstantinopolský mír. A to vše, co jsem nyní popisoval, bylo zásluhou nejprve porážkou Turků u Vídně, ale hlavně potom katastrofické porážky zásluhou Evžena Savojského u Zenty. A nyní se zase vrátím opět k popisování bitev jednoho z největších vojevůdce Evropy, k bitvám Evžena Savojského. Po definitivní porážce Turků, alespoň v této době, se však v Evropě válčit vůbec nepřestalo. Hned v roce 1701 svedl Evžem Savojský menší bitvu u Karpy, ale nebyla významná. A tak se hned přesunul k další bitvě, a to k bitvě u Kiáry v témže roce. Tato bitva se konala 1. září 1701 a byla to větší, první větší bitva ve válce o dědictví španělské. A nastal paradox. Protože, a již jsem to říkal, byl Evžen Savojský jako voják francouzským králem odmítnut, dal se do služeb Habsburuskům, tedy zapřísáhlým nepřátelům Francie. A v této bitvě vedl právě císařským Habsburským jednotkám bitvě proti svým rodákům, tedy proti Francii. Francouzská vojska vedl maršál Villeroa a pokusil se zničit císařské rakouské vojsko. Na jedné straně stála Francie, Španělsko a Savojsko a o to větší pikantnosti a na straně druhé jen, jen Rakousko. Savojsko, ta Pinkatnerius právě proto, že Evžen pocházel ze Savojska. Takže stálo jeho země proti němu. Rakousko mělo také jediného vojevůdce, Evžena Savojského, zatímco francouzi hned dva. Kromě maršála de Villeroa i maršála Katináta. Rakušanů také bylo méně, mezi 22 až 30 tisíci muži, zatímco francouzům bylo mezi 38 až 50 tisíci mužů. O výsledku bitvy vypovídá i počet ztrát. Zatímco rakušené měli 200 mrtvých či zraněných, francouzi 3800 mrtvých či zraněných voják. Bitva samotná nebyla příliš dlouhá. Silnější francouzské vojsko pronásledovalo rakouské. Evžen Savojský věděl, že musí zaujmout obranou pozici a tak se opevnil na pahorku obklopeného ze tří stran vodou. Bylo to místo jako stvořené k obraně a velice výhodné pro útok. Byť velice nevýhodné pro útok, byť mnohem silnější armády. Navíc v té době panovalo dlouhé deštivé období. Terén byl rozmáčený, blátivý a zejména pro jízdu byl velice nevhodný. Jezdeští velitele maršála de Villeroa upozorňovali, že se jejich koně boří do hlubokého bahna, které fakticky znemožňovalo rychlejší koňský pohyb. Stejně tak vrchního velitele upozorňoval i maršál Katy to, že je zde terén velmi nevýhodný pro útok a navrhoval odtažení vojska a nalezení výhodnějšího terénu ke svedení bitvy. Ve vrade Villeroa však nedbal na rady. A protože byl vrchním velitelem, dal rozkaz elitním pěším jednotkám za útoč. Prakticky bez podpory jízdy. Jeho pěšáci pak byli prakticky vybiti. Vojsko muselo ustoupit, neboť hrozil smrtelný protiútok Savojského, ale organizaci ústupu musel řídit maršál Katinat, protože vévoda Villeroa při pohledu na masakr pěšáků dostal těžký historický záchvat a vůbec nebyl schopen vele. Bylo to další velké vítězství Evžena Savojského, především jeho skvělým výběrem terénu k obraně proti silnější armádě. <kly> I přes jasné lidské i vojenské selhání nebyl však vévoda de Villeroa zbaven velení, i když mu byla odebrána polní armáda. Byl pověřen velením posádky na mohutné pevnosti Kremona v Itálii. V lednu roku 1702 přitáhl Evžen Savojský s vojskem do Itálie a pokusil se nečekaným útokem zmocnit této mohutné a silně opevné pevnosti plánu sice nevyšel. Ale celkově toto střetnutí nelze brát jako jeho neúspěch, protože ztráty francouzů byly opět zřetelně vyšší než ty rakouské a navíc Evžen opět získal bohatou kořist, což se samozřejmě velice líbilo jeho vojákům. A nejen to, jako návdavkem zajal vrchního velitele obrany pevnosti Kremona a zároveň vrchního velitele francouzských vojsk Itálie ve vodu de Villeroa, a většinu jeho štáv. Tento v podstatě triumf pro rakouské císařství sloužícího vojovůce Evžena Savojského měl však i jedno neblahé zakončení. Do Itálie přišli z Francie noví a podstatně lepší velitelé, než byl tento hysterický a neschopný vévoda. A nyní se podívám, jak dobývání pevnosti vlastně probíhalo pevnosti Kremona, bylo to spíše opevněné město, byl i kostel a fará. A jeho farníci, co by Italové, neměli francouze vůbec v lásce. A tak onen farář prozradil, že je pod hradbami kanál, který je nyní vyschlý ale lze se jim lehce dostat za hradby. Rakouští granátníci se tudy opravdu do města proplížili a nečekaným útokem se zmocnili strážnice a hlavně klíčů od brány svaté Markéty, tedy největší brány otevřeli ji a dovnitř se vrnuly další rakouské jednotky a rychle obsadili větší část měst. Jenomže pak se vyskytly problémy. Početně mnohem silnější francouzská posádka se vzpamatovala mnohem rychleji a razantněji, nežli se čekalo, a uzavřeli citadelu pevnosti, kde probíhaly tvrdé boje. Rakouští granátníci pak chtěli dobít další bránu, tentokrát pátskou, kterou chránili divoké husy. Ne, nemyslete si, že tito ptáci ji zachránili jako kdysi Řím, tak se totiž říkalo Irům, kteří byli věrní králi Jakubovi II. a bojovali jako žoldnéři na francouzské straně a právě se jim říkalo Husy. A právě oni bránu ubránili. Ta se neotevřela a do povnosti nemohla druhá polovina rakouské armády proniknout. ženu Savojskému jako zkušenému vojevůci již této chvíli bylo jasné, že překvapivý útok neuspěl. Od rozeslaných zvědů na vše strany se dozvěděl, že se k němu ale rychle blíží francouzské jednotky z celého okolí a věděl, že mu hrozí nebezpečí obklíčení a přesila jak ve městě, tak i zvenčí, která by je rozetěla. Proto Evžen za zajal francouzský štáb s čele s maršálem a bohatou kořistí, rychle Kremonu opustil. I když si se pevnost nedobil, zajetím francouzského maršála a získání bohaté kořisti byl považován jednoznačně za vítěze této bitvy. Rakošanů na Kremonu útočilo asi 4000 mužů. Kolik bylo obránců a dalších francouzských jednotek blížících se k městu známu není, ale byla to ohromná přesila. Na tom se shodli tehdejší letopisy. Evžen Savojský přišel asi o 500 mrtvých či zraněných vojáků. Stráty nepřítele byly více než dvojnásobné, tedy více než tisíc mužů. A hlavně odvedl jako zajace sebou francouzského maršála, což bylo pro celou Francii velice potupné. A dostával se k další bitvě válek o španělské dědictví, a to k bitvě u Luzary. Ta se konala odpoledne, ale až do noci 15. srpna roku 1702. A opět to byla jedna z bitev, ve které zvítězil Evgen Savojský, i když disponoval slabším vojskem. I tento fakt vypovídá o tom, jakým skvělým vojevůdcem Evžen vojský byl. A jak to v těchto válkách o španělské dědictví mezi rakouskými Habsburky, dědici po těch ze španělské větve, stálo proti Habsburskému vojsku vojsko Francie, které sakra samozřejmě usilovala o španělské dědictví také. Jemu velel Vévora s Vendem a měl k dispozici přes 30 tisíc mužů, zatímco velitel Habsburských vojsk měl jenom 25 tisíc vojáků. A výsledku bitvy napovídá i poměr strát. Zatímco vojsko Habsburku ztratilo asi 2,5 tisíce mužů, na straně Francie to bylo více než 4 tisíce mužů. Ale nemohu pominout fakt, že o vítězi bitvy se v té době vedly spory, ale k tomu se ještě dostanu. Francouzsko-španělsko-savojská koalice disponovala v roce 1702 s značnou vojenskou přesilou a proto plánovala generální ofenzívu. Evžen Savojský si byl moc dobře vědom toho, že pokud se všichni jeho nepřátelé spojí, tedy jak vojska francouzská, tak i španělské oddíly, ale také savojské vojsko se svou vojenskou silou, takže se jim nebude moci postavit. A tak se velice správně rozhodl, že využije dočasného rozptýlení všech koali koaličních vojsk a napadne osamocené francouzské jednotky Vévody z Vendée. Tento Vévoda byl francouzským maršálem a uznávaným vojevůdcem to jen pro upřesnění, že proti Evženu Savojskému nestál nějaký nýmand, nýmrž skvělý francouzský vojevůdce. Oba dva věděli, že se jejich vzájemný souboj bude hodnotit i po staletích. A byla to, jak vidíte, a hlavně slyšíte dnes, naprostá pravda. A tak Evžen Savojský nečekaně vyrazil ze svého ležení a po usilovném a tak říkajíc nevnídaně rychlém pochodu zaútočil schodu na francouzský tábor, Němž Švévoda Vendem očekával příchod spojeneckých armád. Bylo to pro něj naprosté překvapení. Ani ve snu by jej nenapadlo, že ho tak slabý protivník napadle, napadne v dobře opevněném ležení a navíc odpoledne, kdy je dobře vidět. Nastal tvrdý boj, který se protáhl až do noci. V té době bývalo obvyklé, že s večerní tmou bitva ustala a pokračovala až na zítří s rozbřeskem. V tomto případě to ale neplatilo. Habsburští vojáci měli příkazy dané už před bitvou a postupovali samostatně, tudíž světlo na vlajky, kterými vojevůdce bitvu řídil, nemuseli vidět. Navíc je ozařovali ohně, kterými Habsburští zapálili stany nepřítel. Pozdě v noci, těsně před půlnocí, se francouzské jednotky z bitvy organizovaně stáhly tak oni byli spíše přinuceni k ústupu. Pokud by vévoda Vendem rozkaz k ústupu tehdy nedal, byl by rozdrcen. Okamžitě po bitvě deklarovali obě strany, že vítězství patří jim. Ovšem vyšší ztráty francouzů a hlavně jejich ústup přisuzují vítězby, vítězství Habsburgům, i když nebylo nijak výrazné. Navíc historikové, kteří vítězství přisoudili Evženu Savojskému, vzali v potaz i to, že Habsburgští vojáci, by těch bylo méně, vyhnali francouze ven z ležení. Faktem ale také je, že francouzi při svém ústupu v ležení nezanechali vůbec žádnou kořist. Stačili všechno vzít sebou. Tato bitva však měla ještě jeden aspekt. Podle některých historiků to byla právě tato bitva, která přesvědčila Savojského vévodu Viktora Amáda II., že je zřejmě na čase změnit stranu. Tedy ze strany francouzů přejít na stranu Habsburku. A ještě jeden fakt musím o této bitvě změnit, a to ten, že bitva narušila plány francouzů a jejich vojevůdců a velmi schladila snahy francouzských spojenců o co nejrychlejší svedení rozhodující bitvy. Nějak se jim po několika porážkách do této rozhodující bitvy nechtělo. A Vévora s Vendem, který byl jejím velkým příznivcem, tedy té rozhodující bitvy, se zásluhou neochoty spojenců s touto bitvou musel také rozloučit. Tak to bychom měli informace o této bitvě a nás si ale čeká další. A tak se na ní společně podívejme. A dostal jsem se několik k rozhodující velké bitvě, podobné, jakou třeba byla kdysi bitva u Grunwaldu, ale i tato bitva a hlavně její výsledek změnil historii jedné země. A tak se na bitvu u Hechstedu podívej. V anglofonním světě je však tato bitva nazývána bitvou u Blenheimu. Ale my nejsme v anglofonním světě. A tak budu bitvu jmenovat tak, jak oni psali naší čeští historikové, tedy u Hechstedt. Bitva se odehrála 30. 13. srpna roku 1744 poté, co se Francia spojila s Bavorskem. Tato francouzsko-bavorská aliance tehdy svým velikým váháním promeškala jedinečnou příležitost vpadnout do dědičných zemí rakouských Habsburgů a mít tak možnost rozdrtit jednotlivá bojová uskupení proti francouzské koalice dříve, než se stačilo spojit v jednu velkou armádu. Bitva skončila drtivou porážkou francouzské strany a Bavorsko, které koketovalo s připojením se k Francii proti rakouskému vládnoucímu Habsburskému rodu, se tak stalo s rody v proti, proti francouzsky zaměřený velkým nepřítelem francouzů nakonec. Opět přeběhlo Bavorsko. A zase jsme mohli vypozorovat, že váhání se vojevůdcům většinou vůbec nevyplát. Když se podívám na celkovou situaci před touto velmi důležitou bitvou, mrkneme se spolu na síly, které stály proti sobě. V Bavorsku, protože se bitva udála v Bavorsku, proti sobě stálo 13. srpna 17.4. vojsko proti francouzské koalice a veleli ji jak vévoda Evžen vojský, tak si no, princ také, tak svým jednotkám i vévoda z Malborů, tedy angličan. Byl to anglický šlechtic, a též vynikající anglický vojevůdce se skvělými válečnými úspěchy. Pamatujme si na jméno Vévody z Marlborough. Mimo jiné, celé jeho jméno, a to je taky zajímavost, celé jeho jméno znělo John Churchill, první Vévoda z Marlborough a jemu byl přízněn rod Spencerů, nějací bratranci to byla. A jelikož Vévoda John Malbor z Marlborough zemřel bez potenků, ve přišlo právě na rod Spencerů, který užíval již tedy jméno Spencer Churchill. Už vám svítá? Jistě. K jeho potomstvu při vůzemském vztahu patří právě Winston Spencer Churchill, ale také například princezna Diana, která též pocházela z rodu Spencerů. To je to zamotané, že? Ale zpátky k bitvě. Zejména tohoto válečníka, tedy Vévory z Marlboro, jasně vyplývá, že se Anglie zcela jednoznačně postavila na stranu rakouských Habsburgů proti svému odvěkému nepříteli Francii. A není se naprosto čemu divit. Vždyť tyto dvě země spolu váčily po celá staletí. Takže by bylo naprosto nemyslitelné, kdyby se za francouzského krále největšího, největšího nepřítele angličanů angličané postavili. Takže oba vojevůdce anglicko-habsburských sil již známe. Teď se podívám na to, kolik měli vojáků. Bylo jich ústyho nemoství. Přes 52 tisíc mužů. Ale Francie a Bavorsko, které stály proti ním, měli ještě větší vojsko. I když ne o moc, měli 56 tisíc. Významu a velikosti bitvy odpovídaly i ztráty. Habsbursko-anglické vojsko ztratilo asi 12 tisíc mužů. Za to francouzi a Němci z Bavorska přišli ož o 22 až 25 tisíc vojáků. Zde se opět informace z té doby liší, ale současní historikové se spíše kloní k vyššímu číslu, tedy 25 tisícím ztrátám. Co tomu se scházelo? V předešlém roce se situace pro protifrancouzskou koalici a to zejména pro říši a Habsburky vůbec nevyvíjela dobře. Francouzsko-bavorská vojska ohrožovala okolní země Habsburské říše, zejména pak dědičné země Habsburků, které však představovaly jádro jejich moci. Proto přišel v roce 1704 Habsburský diplomat Jan Václav Vratislav Zmitrovic, ovšem zprávě spolu s Evženem Savojským, s plánem na tento rok, tedy 1704. Tento plán měl celou situaci zvrátit ve prospěch Habsburu. Ten plán byl sice velmi riskantní, ale podařilo se jim přesvědčit i vyleté anglických a holandských vojsk ve vodu z Malborou počítal s velmi rychlým přesunem většiny vojsk říše i anglicko-holandských do Bavorska a tam zlikvidovat tuto slabší část aliance. A to bylo právě ono obrovské riziko. Jednak se jednalo o Holandsko a některé další části říše, které by se na delší dobu odchodem vojska ocitly bez jakékoliv ochrany a obrany a za druhé se tímto plánem ocitli v nebezpečí sami polní armády, protože by se ještě rozdělené na několik menších částí, to kvůli zásobování, pohybovaly v blízkosti francouzských velkých vojenských svazů a při rychlé a pohotové a přitom správné reakci tyto přesouvající se armády Savojského a Malboro eh, riskovali vlastní zkázu. Při přijetí tohoto plánu vycházeli však oba vojevůci z předpokladu špatného velení francouzských armád a hlavně předpokládali, že francouzi budou natolik zaskočeni a váhaví, jak bylo u nich obvyklé, že toto riziko je pro ně přijatelné. A risk i předpoklad naprosto vyšel. Francouzští velitelé byli naprosto zaskočeni. Dokonce se hotovili armády k obraně, nebo se obávali útoku. Takže na rozdělené koaliční armády nijak nereagovali a jak jednotky evřena Savojského, tak Lorda Malboroa prošly a spojili se až na území Bavorska. A jelikož byli na nepřátelském území, okamžitě začali Bavorsko mohutně pustočit a drancovat. K radosti vojáků, samozřejmě. Bavorský kurfürst Maximilián II. Emanuel, před touto armádou ustupoval, protože se jej sám postavit nemohl. Byl by okamžitě zcela zničen. A tak ustupoval a ustupoval a čekal na francouzské posily. A nakonec se všechny armády setkaly na severním levém břehu Dunaje, poblíž právě v si Situace byla připravena k bitvě. Obě armády poté složitě manévrovaly, aby zaujali tu nejlepší bitevní pozici. Francouzská armáda, jejím špolním velitelem byl polní maršál Talár, se rozestavila východně od města Hechstadt. Její pravé křídlo bylo rozmístěno těsně před věznicí Blendheim a mnohé jednotky byly dokonce ukryty mezi domy. Maršál Talár rozestavil své vojsko hodně neobvyklým způsobem střed jeho bojové linie byl jen velmi slabě obsazen a bráněn. Maršal se domníval, že hlavním bojištěm bude okolí řeky Dunaj a právě vesnice Blindheim, po případě severní část bojiště, tedy na levém křídle francouzské armády. Talár svému štábu vysvětloval, že střed bojiště, kde je velmi těžký a nepřehledný terén, každopádně nepřítele odradí od silnějšího útoku. A pokud by k tomu přece došlo, mínil maršál Talár, těžký a nepřehledný terén nutně útok oslabí a za pomoci záloh bude snadno zvládnutelný. Tak si bitvu představoval francouzský maršál Talár. Mýlil se. Samozřejmě. První útok na francouzské pozice vedl Evžen Savojský právě na severu, což přimilo maršála Talára přesunout část záloh právě tam. Jenomže poté Malboru napadl Vesnici Blindheim. A Talár najednou dospěl k závěru, že se vše vyvíjí podle jeho předpokladů a ve středu linie se bojovat nebude. A pak udělal další strategickou chybu. Do Blindheimu odeslal další část svých záloh, i když tam již měl svých mužů dost. A tento jeho rozkaz celou bytu rozhodl. Jakmile touto, tuto situaci viděl Evžen, odeslal část svých jednotek na pomoc k Malborovi. Který je společně se svými oddíly poslal do silného útoku právě ve středu bojové linie, kdy byli Francouzi notně oslabeni, tragicky oslabeni. Talar už neměl, co by tam poslal na pomoc. Jeho střed armády byl nejprve zatlačen jenom zpět, ale tento fakt vlastně bitvu rozhodl. Podstatná část francouzských vojáků byla totiž v Blindheimu totálně odříznuta, nedostávala střelivo takže je ve vsi hlídala, uhlídala jen malá část nepřátelských vojsk. V té vesnici ty francouzi neměli čím střílet, nikdo se tam nedostal zásobování. A tak všechny své síly napřeli, napřeli do středu boještě. Tam sice francouzi bojovali, ale přesila byla příliš veliká a velmi brzy byli zcela rozprášeni. A hlavně opět byl zajat francouzský maršál Talá. A to rozhodlo. O tom, jak tato bitva pokračovala ke svému konci a co následovalo po ní, tak o tom si řekneme opět za týden následujícím časem.